pravite kvalitu v tom zmasu. Potrebujem tvoj hlas. Áno. A čo, jak ináš, Maťo, jak sa máš? Thank you.
volám ťa dopredu. Ak si sa vzdialil od Boha, tiež ťa volám dopredu. Poď. Poď, je tu dosť miesta. Sláva ti Ježiš. Kristus trpel za každého jedného z nás. Môžeme zatvoriť všetci svoje oči. Chcel by som sa krátko za ním modliť. A vám, chlapi, chcem povedať to na vpredu. Prosím, zatvorte svoje oči. Toto nie je show v žiadnom prípade. Toto je niečo, kde ty osobitne môžeš poprosiť Boha o odpustenie svojich hriechov. Ja sa budem krátko modliť, tak to urobili so mnou a veľmi mi to pomohlo. A ja by som chcel sa krátko modliť do mikrofónu a ja poprosím celý stán, aby sa s nami mohol modliť. Aby sme pomohli týmto vzácnym ľuďom tu na vpredu. Môžeme zatvoriť svoje oči a povedať, prosím, zopakujte za mnou túto modlitbu a myslíte to úprimne. Počujte, nikoho nezachráni opakujúca modlitba, ale čo vás zachráni, je úprimné srdce, ktoré volá na neho. A ja vás sem teraz pozvať, poďme pomôcť týmto ľuďom a môžeme sa modliť spoločne. Môžeme to spolu vyznať. Pane Ježišu Kriste, ďakujem ti, že si zomrel na Golgote za všetky moje hriechy a nemoci. Ja prijímam tvoje evanjelium. Prijímam dobrú správu evanjelia. Prosím, odpusť mi všetky moje hriechy. Dnes sa rozhodujem sám za seba, že ťa potrebujem a že som stratený v tme bez svetla života. Ježiš, ak ty neprídeš, ja nemám nádej vo svojom živote a preto dnes otváram svoje srdce. Vstúp do môjho života a staň sa môjim pánom. Ďakujem ti, že si trpel na Golgote, že si v tretí deň vstal z mŕtvych a že ma očisťuješ od každého hriechu. Odmietam žiť život ako predtým. Dnes prijímam Pána Ježiša Krista do svojho života a od tejto chvíli ja odchádzam s tebou, Pane Ježišu, a túžim byť na veky s tebou. Ďakujem ti, že si ma počul. Chcem vám dať tri rady. Prvá rada. Prosím, nájdete niekoho po skončení. Tu na je pastor Peter Kuba. Tu na sú služobníci. Môžete sa prihlásiť, ktorí ste tu služobníci. Za týmito ľuďmi, pozrite sa, chlapi. Za týmito ľuďmi môžete ísť a rozprávať sa s nimi. Môžete prísť za mnou, rád sa s vami porozprávať. Nájdete si dobré vzťahy. Nájdete si ľudí, ktorí milujú Ježiša. Neostaňte tak sami. Tu ste urobili prvý krok. Moja rada, nájdete si kresťanské požehnané dobré vzťahy. Druhá rada, prosím, zoberte si Bibliu. Ak nemáte, títo služobníci vám radi dajú Bibliu. Čítajte to každý deň. Každý deň oplatí sa otvoriť Biblia na 3 minúty. A po tretie, nájdete si spoločenstvo, kde budete patriť a kde budete chodiť. Kde budete môcť byť. Spýtajte sa týchto ľudí, čo sú tu. Oni vám určite poradia. Nájdete si živú cirkev, ktorá miluje Pána. Sláva ti Ježiš. Môžeme zatleskať týmto ľuďom. Halelúja. Môžete si sadnúť, chlapi, zatiaľ. Thank you.
miloval. Ježiš natolik miloval, že život svůj na kříž dál. V tichu se snášel do utrpení, v srdce měl lásku a odpuštění. Ježiš natolik miloval, svatý byl v hrobě, svatá jeho krev prolitá za nás na kříži. Autoritou byl korunován, beranek a zjudile. Svatý, svatý, ty se svatý. Ježíš Nazarecký. Ja poprosím celý košický tím, poďte sa modliť, to sú služobníci, poďte sa modliť, celý košický tím a doplníme aj tento tím. Poďme, chváľme ho ďalej, chváľme ho ďalej. Ty si svatý. Byl korunován, beranek a zjudile,
Ivanovci. Celý svet patrí ako kráľ. Jesus, Nazareth.
svatý na vysostech, svatý zde na zemi. On byl svatý v jesli, svatý byl i v hrobě, svatá jeho krev prolita za nás na kříži. Svatý, který žije, svatý, který má, svatý na vysostech, svatý na zemi. On byl svatý v jesli, svatý byl i v hrobě, svatá jeho krev prolita za nás na kříži. Ježiš, tam sa rodský,
očí, jako král z nebe se navrátí, autoritou byl korunován, beranek a z Judy, lev moci vládnoucí, celý svět spatří, jako král z nebe. Ještě pozvedem svůj hlas se mnou a uctívat. Yeshua s upřímným srdcem. Pojďme odložit mikrofon a zpívat jenom hlasem. Yeshua, Yeshua.
si Bůh nad všechny moje stvoření. Ty si Alfa Omega, ty si stvořitel. Tvého srdce vůči Pánu. Vyznávej sám za sebe. Můj milovaný je tak nádherný na Pojďme chviličku stát v jeho přítomnosti v tichu. Chvíle, kdy Bůh bude jednat ve tvém životě zvláštním způsobem. Ne proto, že Bůh je na tomhle místě, ne proto, že Duch Svatý jedná právě teď a uzdravuje možná dlouholeté nemoci, ale pro někoho z vás je to zvláštní příležitost setkání s Bohem. Kdy odejdou veškeré pochybnosti, kdy odejdou veškeré zlé myšlenky, protože písmo říká, když je Bůh s námi, kdo je proti nám? Slyšíš? Když je Bůh s námi, kdo je proti nám? A právě teď si musíš uvědomit jednu věc, uvědom si jednu věc, že když je Bůh s námi, kdo je proti nám? Protože on je Ješua, on je Bůh, který nás ochrání, Bůh, který zaopatří, Bůh, který uzdravuje. Haleluja. A možná seš každý den, seš zatížený svými starostmi a každý den přemýšlíš, prostě proč procházíš nějakým těžkým obdobím. Já nevím, proč to teďka musím říct, ale věřím tomu, že Pán mě vede k tomu, abych to řekl. Bůh vždy je na tvojí straně. Bez ohledu na okolnosti, bez ohledu na to, co se proti tobě chystá, bez ohledu na to, čím si musíš projít, čím jsi se prošel, čím musíš procházet, Bůh je vždy na tvojí straně. A Bůh vždy zjeví to, co je skryté. Písmo ale říká, neboj se, jen věř. Ježíš říká, neboj se, jen věř. Neměj strach a přijď za ním. Právě teď, pokud máš ještě poslední kapičku pochybností, tak přijď právě teď za ním, protože on na tebe čeká. Protože on je milující otec, on je Bůh, který vždy bude mít otevřenou náruč pro tebe. Amen. Amen, on si zaslouží chválu a úctu. Aleluja. Haleluja, haleluja. Takže sláva Pánovi, haleluja, jemu patří sláva, jemu patří úcta, on je hoden naší chvály, on je ten, který jednal na tomto místě, uzdravoval nemocné, zachraňoval ztracené, takže pomalinku budeme končit toto shromáždění a potom navážeme na další shromáždění, které bude pro mládež, ale ještě nakonec bych chtěl, abychom dali příležitost
přinést Bohu naše dary, abychom mohli Boha uctít, abychom mohli podpořit tady tento projekt, protože nikdo ze světa to neudělá za nás, nemáme nějaké dotace, sponzory, ale je to Boží dílo, které podporuje Boží lid, takže na konci uděláme sbírku, pokud se tě Pán dotkl, pokud chceš Boha uctít s tím nejlepším, co máš, tak můžeš přinést svoje dary, už můžete klidně chodit. Je to způsob, jak sloužíme Bohu, jak ho uctíváme, jak podporujeme Boží dílo. A chtěl bych ještě říct krátce program. Uděláme za chvíli malou přestávku a budeme pokračovat v mládežnickém shromáždění. A potom zítra znovu v 10 hodin na tomto místě budeme mít bohoslužbu s Alexem Peremotem, s evangelistou z Lotyšska. Potom v 18 hodin náš pastor Petr Kuba bude kázat. Další den v neděli znovu dopoledne bohoslužba v 10 hodin a v neděli v 18 hodin zakončíme a během tohoto večerního shromáždění v neděli budeme mít vodní křti, takže pokud si tady dneska si přijal Ježíše Krista nebo znáš někoho, kdo je přijal Pána, ale ještě není pokřtěn, tak v neděli během té poslední bohoslužby máme tady bazén a budeme křtít nové obrácené, takže nenechte si ujít žádné shromáždění, žádnou z tuto příležitostí. Takže buďte požehnaní a krátká přestávka a budeme pokračovat ve shromáždění pro mládež. Amen. Děkujeme vám za vaše dary, děkujeme ti, že podporujete Boží dílo, že podporujete službu Zasáhnout svět. Najdete nás na webových stránkách Zasáhnout svět, kde můžete sledovat náš program, kde můžete se stát partnery, kde můžete se stát sledovateli toho, co děláme. Takže buďte požehnaní a za chvíli pokračujeme shromáždění pro mládež. Takže šalom, šalom.